Další obrovsky důležitou postavou, kterou si dnes v rámci našeho srpnového RIP klubu budeme připomínat, je jeden z nejlepších a nejuznávanějších amerických rockových bluesových zpěváků a kytaristů, Stevie Rayvon. Já si ho tady jako obvykle vykouzlím. Byl to člověk, který se v 80. letech hrozně zasloužil o to, aby se blues dostal zpátky na výsluní. Jak už jsem říkal, je to jeden z opravdu těch nejlepších a nejuznávanějších kytaristů a my se právě teď rovnou můžeme podívat, proč.